Dnes vás zavedu na zříceninu horního hradu Hauenstein. Zámek Horní hrad, původně středověký hrad Hauenstein, byl vybudován na skalnatém ostrohu na strategicky velmi výhodném místě k ochraně zemské stezky, která vedla nedalekým údolím hoře. Ke hradu vede pohodlná cesta podél potoka s výhledem na hrad. Horní hrad je dnes veřejně přístupný a nabízí vám možnost sledovat jeho proměny během rozsáhlé obnovy, která se nese v duchu motta, jak se staví hrad. Dosud se předpokládalo, že hrad vznikl jako královský v pásmu pohraničních opěrných bodů panovnické moci zdejších oblastí ve druhé polovině 13. století, a to buď za Přemysla Otakara II. Či jeho syna Václava II. Hauenstein poté patřil 2 desetiletí ke královskému majetku. Bugujové vlastnili Hauenstein až do roku 1945, i když zde trvale nesídlili. Poté se stal zámek majetkem československého státu. Po roce 1950 byl zámek užíván Československou republikou jako výchovný ústav pro mládež. Opuštěn byl po roku 1965. Původního nevelkého hradu vznikl díky dvěma zásadním přestavbám 19. století prostorný zámek ve stylu anglické novogotiky. V 20. století však hrad značně zchátral a uvažovalo se i o jeho demolici. Na začátku nového milénia jej získal soukromý majitel, který okamžitě začal s jeho záchranou. Na hradě si můžete prohlédnout celý areál. Vystoupat na Begritovou věž s výhledem do Krušných a Doupovských hor. Navštívit hradní hodovnu s gotickým sklepením. Zámeckou kapli. Galerii a výstavu dřevěných plastik. Rytířský sál s původním vyřezávaným stropem. Sál strofujeme zvěře místních lesů či projít se rozlehlým arboretem s botanickou zahradou.